Myšlenky, které stojí za rozšíření. To je hlavní motto konference TED. A co to vůbec TED je, si budu povídat s Janou Štěpánovou a Matějem Novákem z TEDxPra. Dobrý den. Dobrý den. Co to je TED? Znáte jména, jako je třeba Amanda Palmer, Steve Jobs, Ken Robinson nebo Ariana Huffington? Znám. Výborně. Tak ty všichni vystupovali na legendární konferenci TED ve Spojených státech. A s nimi i tisíce dalších, které přednášejí pro sály plné posluchačů, jako jste vy a jako jste možná i vy. A oni s nimi sdílejí svoje životní příběhy, ale také myšlenky, které sami oni považují za hodné šíření. TED je původně zkratka pro Technology, Entertainment a Design. TED už trvá 30 let a za svou dobu vyprodukoval tisíce a tisíce videí. To byl TED. A co je TEDx Prague? TEDx Prague je nezávisle organizovaná konference, proto je tam to X v duchu toho původního TEDu. A my během roku děláme mnoho akcí. Teď chystáme velký TEDx pro několik set lidí se 14 řečníky a řečnicemi. Jehož hlavním tématem je pod povrchem. Proč se těchto konferencí má zúčastnit normální člověk? Tak je to poměrně unikátní koncept. Spojuje totiž různé obory lidského života. Vědu, kulturu, umění, techniku, sport. A zejména kromě těch myšlenek hodných šíření, jak jsem už říkala na začátku, tak tam jde o propojování lidí mezi sebou. Jsou tam na celodenní konferenci jsou poměrně dlouhé přestávky, které jsou právě speciálně věnované tomu, díky různým vedlejším aktivitám, aby se lidi vlastně navzájem seznámili, aby si mohli navzájem říkat i svoje osobní příběhy a sdílet myšlenky. Matěj, vy máte na starost program té pražské konference. Koho tam uvidíme, uslyšíme? No, jak už jsem říkal, bude to 14 velmi zajímavých lidí a my se snažíme vždycky, aby to bylo hodně pestré, aby to nebyly samý vědci nebo samý biznismeni. Takže tam budou vědci, bude tam například Ivan Havel, vědec a filozof, a budou tam i lidi z biznisu, bude tam třeba Josef Havelka, reklamní guru, a budou tam i umělci a budou tam další lidi, které byste asi na konferenci nečekali. Budeme tam mít třeba lektorku Intimity. Kde a kdy? 21. června v divadle Hibernia, přímo v centru Prahy. Pozvánku na TEDx Prague vám přišli dát do studia investičního webu Jana Štěpánová a Matěj Novák z TEDx Prague. Díky. Děkuji.